Zpátky. Jsem tu s boxem OPG Platinum 16-17, jak jsem říkal. Tady nás čeká 20 balíčků po 4 kartách. No a je to prostě pozvánka na večerní rozebírání týmů. Case otvírání tohohle produktu. Tak se pojďme podívat, co nám se tady skrývá. Zase jedna podpisovka garantovaná. Handsign podpisovka. Spousta pěkných inzertíků. Tak s pánem Bohem do toho. McDavida už jsme vytáhli na XC, tak třeba se nám tady skrývá ještě podepsaný grový. Marky Rocky máme první tady pro Islanders. A hned začínáme Ice Blue Truxem tady v tom balíčku. Tady je Anton Bevelier, Patrice Bergeron, Tyler Johnson a Jacob Larson je na Marky Rocky Ice Blue Trax, se jmenuje ta karta. Je to pro Anaheim Ducks. Škoda, tyjo, tady mohl být klidně nějaký Rocky z Arizony, to je na této kartě, na tom Truxu. Jako Anaheim dobrý, ale Larsona bohužel moc neznám. No, Marner by mi třeba na tom vůbec nevadil, že? To se budeme vyprávět. Tak, Alexander Steen, Sam Reinhardt, Wayne Simmons a tady máme Bradena Pointa, výborný nováček na Marky Rocky, výborný nováček z Tampy. Doufám, že to aspoň trochu vidíte, se tam teď docela zatáhlo venku, jak je taková tma, ale já už na to prdím, prostě je to video stejně, jenom tak, abyste viděli. Snad to bude vidět. Nugent Hopkins, Michael Ruffel, Ryan Johansen a Gustav Forsling na Marky Rocky z Chicago. Tady nemáme Marky Rocky kartu, že tady máme Ice Blue Trax. Tak, Carey Price, Patrick Kane, Kyle Okposo a Adam Henrik na Ice Blue Trax kartě. No, to je taky slušný jméno docela. Tak, jdem dál. Patrick Hornquist, Sid the Kid, no a pozor, Platinum Phenoms, King Henrik, no tak to je inzertíček, ten taky vím hned asi kam poputuje. Platinum Phenoms, Henrik Lundqvist. Paráda. Tak, tady ještě John Klingberg na řadovce. Kojotíček, ale to je řadovka, jenom škoda ho, škoda ho. Je, hele, Matthew Tkačák, to je dobrý, Marky Rocky. To je dobrý jméno. Tady je Domina řadovce, Jordan Stoll a tady máme Robbieho Fabryho na tý Rocky Retro, nebo co to je? Jo, je to retro. Robbie Fabry ze St. Louis. Oh, pardon, zase jsem si stočil do kamery. Tak. Rasmus Ristolainen, Elias Lindholm, tady je Ryan Johansson na té samé kartě. A tady je ještě Michal Matheson, to je ten frajer, který jsme měli na tom peči. Tak tady je Marky Rocky karta jeho. William Nylander, Marky Rocky, Chris Letang, Vláďa Tarasenko,
Mark Stone a tady je William Nylander. Tak, tady začneme teď Marky Roky Arturi Lehkonen. Jack Eichel na řadovce. Vincent Trouček. No a trefička Erik Karlsson z Otavy. A to je limitace, přátelé, 2 z 25. Takže dá se říct, že mega hit úplně ne, ale lepší hit. Tohle je super trefa. Aspoň teda pro mě Erik Karlsson, tyjo. No. Super. Super. Opět se box začíná vyplácet. King Henrik na krásném inzertu. Erik Karlsson do 25. Super. Ještě jsem zvědavý, koho budeme mít na podpisovce. Tady máme další Toronto. Na nováčka. Tak. Patrick Sharp. Tady je Connor Brown na Marky Rocky. Tady je Tyler Hall. A Ryan Nugent-Hopkins. A tohle je co? Red Prism do 199. Takže Red Prism karta Ryan Nugent-Hopkins. 102 ze 199. Taky slušný jméno. Tohle hráče mám hrozně rád. On úplně, podle mě ještě úplně neukázal, co umí. Personas, inzertík, Duncan Keith, James Neal, PK Subban, no a pak Personas, Galčeňák, Alex Galčeňák, další supermeno z Montrealu. Takže super, taky krásný inzert. To musím říct, že tyhle ty dva boxy se fakt povedly. Jako vůbec nejsem zklamaný. Ba naopak. Paráda, hned bych si tyho odevřel zase. Hele, Pavel Zacha, Marky Rocky, bomba. Kevin Shattenkirk, Sean Monahan a tady máme Jonathana Huberda na retro. Florida tady taky padá zatím. Bohužel ani jeden kojo. Tak já už jich taky dost mám z tohohle produktu, takže jakoby těch základních, no. Tady máme Kinga Henrika na řadovce. Andrew Let na retro kartě. Sebastian Aho, Marky Rocky, krásný jméno, výborný hráč. A tady je Chris Kreider z Rangers na řadovce. Ještě jsem neměl, tady zatím teda nebyla ta Prism verze, kromě té Red Prism, teda toho Nagenta. Tak jsem ještě neviděl. Prism verzi. A nebo jsem ji viděl a přehlíd jsem ji, to je taky možné. Tak, tady máme další, tady je Brandon Carlo zase, toho už tady máme po třetí v těch dvou boxech. Brian Holby, Derek Stepan, mimochodem hráč Arizony. No a podívejte se, NHL logo Crest, Carey Price. Takže na prvním insertu Henrik Lundqvist a na druhém Carey Price. Takže já si myslím, že není moc jakoby lepších men, který na těch insertech můžete mít. Samozřejmě může tam být McDavid, může tam být Eichel, ale jako z golmanů. Si myslím, že jsme chytli špičku ligy. Tak, tady je Steven Santini, Marky Rocky, Shane Gostisbehere, Ekman Larsson, normální. A pozor, retro Sebastian Aho. A je to Rainbow, přátelé. Retro Rainbow. Tak to je super, ta půjde taky do sbírky. Bombice. To mám radost. Pokračujeme v krasojízdě.
Erik Karlsson na řadovce. Tyler Johnson na řadovce. Já musím koukat zezadu, jestli to není. No, tohle je zrovna Rainbow. Cody Schneider. Tady máme Ivana Provorová na Marky Rocky. Tak je to v tom světle špatně vidět. Ty Rainbow karty. Máme tu poslední 4 balíčky a podpisovka stále nikde, což je dobře, aspoň je to trošku dramatičtější. Tak, tady je na zem kadry. Tady je Marky Rocky Pavel Bučněvič. Na Rainbow, Marky Rocky Rainbow Pavel Bučněvič. Tady máme Rileyho Smitha a Zacha Verenskýho na normální Marky Rocky. Zach Verenský, výborný player, letos se hrozně dobře ukázal. Poslední 3 balíčky. Tak, tady je John Tavares, Bobby Ryan, Cam Atkinson. No a pozor! Christian Dvořák. A já si myslím ale, že tuhle tu retro kartu už zrovna mám. Ale to je škoda, to je škoda. Ten vždycky potěší, ale Christian Dvořák, ty nádhera. No a poslední 2, tak co myslíte, bude tady podpisovka nebo až v tom posledním balíčku? No já si myslím, že tady máme další parádu. Ondra Palát, Justin Abdelkader, Ryan O'Reilly, já nevím, jestli jste to viděli, a je to Mike Hoffman. A já myslím, že tohle je desítková verze, přátelé. Je to 8 z 10. Ottawa teda tady frčí, ale výborný jména. Mike Hoffman, Erik Karlsson. A v tomhle produktu jsem měl desítkovou a 25kovou kartu v jednom boxu. A ještě čekám na podpisovku, která bude podle mě v posledním balíčku. Nejde mi to zaostřit. Takže já jako nevím, jestli váháte ještě nad tím večerním rozebíráním toho caseu, ale já si myslím, že to prostě stojí za to, tenhle produkt. Jo, už to vidím. Tady máme Tobiase Lindberga, Marky Rocky karta, Matt Zuccarello, Pekka Rinne, podepsaná Rocky Auto, je to hráč Columbusu a je to Sonny Milano. To jméno by teda mohlo být o něco lepší, ale Sonny Milano si myslím, že není to úplně zas tak špatný. No ale když si vezmete, jo, tady jsou takový ty inzerty, lepší karty, tady jsou řadovky, to je jeden box, přátelé, jeden box, jo. A teď. Podpisovka, desítková karta, raz, dva, Marky Rocky Rainbow, Carey Price, Aho, tady jsou ty retra, všechno, Zacha, pak Personas, 199, Ryan a John Hopkins, 25kový Karlsson, jo, Marky Rocky karet jako máku, Matthew Tkačák, Henrik Lundqvist, Platinum Phenoms, Adam Henrik, Ice Blue Trucks, další je Jacob Larson Ice Blue Trucks. Tady je ten Bevelier, ten je normální. A ještě se mi tady zdálo, jestli není Rainbow tenhle. Ne, není. No prostě bomba, jo. A tady těch prostě X karet, máte 8 karet nebo kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 8, 9 karet. Úplně parádních. Na tenhle jeden produkt, na jeden box. Tak si to vynásobte 8. Jo?
No, tak to byla taková moje skromná poznámka na večer a uvidíme, jestli se to rozebere. Tak čus.